Ač by se mohlo zdát, že herci na place pili pivo po hektolitrech, tady beze zbytku platí, že zdání občas klame. Takže kdyby echtovní pivaři viděli, co jsme dělali s pivem, tak by jako se chytali za hlavu. My jsme museli ulejovat do kýblu pod stolem, třeba jako, že už je upito a že je jiný záběr a tak. Ty půl litry byly upraveny. A vešlo se do nich pouze necelé 2 deci zlatavého moku. A tak herci za jeden natáčecí den vypili maximálně 3 5-stupňová nebo 8-stupňová piva. No a mě z toho tekla pěna. To pivo bylo teplý, nebylo dobrý. Nešlo to se řídit, protože se to za den 300krát vyplo. Kvůli zvuku, když jsme točili na ostrom, se vypnout chlazení. Takže si myslím, že žádný hospodský i ten mistr svého oboru by tam pivo nenatočil. S pivíčkem je to jako se ženskýma. První pivo je jako první rande. Mua.